Dámy, vážení pánové, dobrý den. Já bych nejdříve rád poděkoval za možnost vystoupit zde před tady tímto auditoriem. Poděkoval bych také za to, že tady v Bratislavě se odehrává takto inspirativní fórum. Zároveň chci upozornit, já si nejsem úplně jistý, jestli vám řeknu návody, jak získávat studenty, jak případně zabránit odchodu studentů, ale můžu vám říct nějaké zkušenosti, které máme teď z 5 let působení našeho velmi mladého týmu ve vedení naší univerzity. Ta přednáška byla organizátory pojmenována poměrně provokativně, jak vám krademe studenty. Já jsem chtěl přijít s nějakým jako rychlým řešením, že vám vysvětlím, že je to tím, že máme skvělý prorektorský tým, který skutečně umí různé triky, jak lidi manipulovat, získat, obelstít. Nicméně ta situace je velmi prozaická. My jsme si jako tým vedení univerzity udělali hned několikrát analýzy, jak prostřednictvím dotazníku, tak prostřednictvím nějakého kvalitativního výzkumu z target groups, a zjistili jsme nikterak překvapivé věci, možná některé z nich budou mít vyšší důrazy, než jste očekávali. První. Studenti a uchazeči se rozhodují mnohem racionálněji, než tomu bylo dříve. Vyhodnocují kvalitu vysoké školy, vyhodnocují to, jakým způsobem budou po absolutoriu s tou svou vzdělanostní základnou vůbec pracovat. Druhá důležitá věc, není možné se v jakýchkoliv marketingových či komunikačních kampaních soustředit pouze na ty studenty. Rozhodují do velké míry jejich rodiče, a to především maminky. To znamená, tam ten důraz na kvalitu a na, dejme tomu, prosperitu dítěte je o to větší. Suverén je nejdůležitějším kanálem a médiem zprostředkování informace o studiu je word of mouth. To znamená něco, kde musíte spoléhat na důvěru, kde musíte budovat tu důvěru celé roky a kde musíte ten přenos informace dlouhodobě směřovat a utvářet. Já bych rád upozornil na to, že pro nás jsou studenti ze Slovenska velmi, velmi důležitou entitou z několika důvodů. Oni mají jiný druh motivace. Přece jenom přesouvat se geograficky poměrně velký kus po Evropě, to za prvé, za druhé překonávat všeliké administrativní potíže, zkrátka signalizuje, že vykonali již nějakou práci, už když přichází na přijímací zkoušky, to znamená, oni jsou motivovaní a nezřídka, alespoň z mé vlastní zkušenosti, mají následně lepší studijní výsledky. Takže já bych vás rád upozornil, že ten odliv mozku skutečně se, když se odehrává, tak se odehrává možná v té nejvyšší kvalitě těch studentů a uchazečů. Takže pozor na to, opravdu je to komodita, tak jsem to tady nazval, která je velmi cenná. A krom jednoho jediného Slováka, nevím o žádném, kterého bychom rádi poslali zpět. Byť bych měl mluvit o marketingu, budu trochu protimarketingový. Jak si totiž velice záhy ukážeme, marketingové formule fungují jenom do nějaké míry směrem k uchazečům vysokých škol. Těch důvodů je celá řada. Za prvé, studenti, kteří nastupují na vysoké školy, jsou výrazně individualizovaní a nepodléhají žádným masovým náladám a hnutím. Druhá věc, mají velmi nízkou afinitu k reklamě. Když to srovnáte s běžnou populací, tak student vysoké školy velmi těžko se rozhoduje podle banálních reklam. A když už se podle banálních reklam kupuje jogurt, tak těžko podle banální reklamy bude rozhodovat o tom, kde stráví svých 5, potenciálně 8, případně 10 let života. To je opravdu jako velmi cenný moment v jeho životě, takže se rozhoduje úplně jiným způsobem. Influenceři, které byste mohli oslovovat z celého toho pole, jsou velmi nespolehliví a jsou dost často velmi kritičtí. To znamená, že když chcete, aby někdo referoval o vaší univerzitě, tak ho musíte jako o patro, o dvě patra více přesvědčit a on musí mít tu svou vlastní, individuální a naprosto autentickou zkušenost. Není možné tady tyto lidi manipulovat, v podstatě to nejde. To kulturní pole, kterým disponujeme, je navíc velmi rozrůzněné a těžko dáme dohromady nějakou jednotnou image celé univerzity, aniž bychom tam měli různohlas z fakult, z kateder a podobně. Takže s tím se velmi těžko pracuje a spolupracuje. Jediné, na co se můžeme spolehnout, nebo to hlavní, na co se můžeme spolehnout, je reálný produkt a jeho kvalita,
případně přidané hodnoty k tomu reálnému produktu a jeho kvalitě. To je to, čemu se říká content marketing. Dávejte nějaký skutečně hodnotný obsah a potom doufejte, že tím kvalitním obsahem vzbudíte zájem. Reálný produkt a jeho kvalita, tam máme v podstatě úplně jednoduchá kritéria. Jednak je to vize samotné té instituce. Vy, kteří na té univerzitě možná teď už jste, si neuvědomujete, jak velmi je citelná a k rozpoznání vize té univerzity do budoucna. Mnohé univerzity se spoléhají v budování svého obrazu a image na nějaké historické reminiscence, na to, že jsou tady 50, 80, 200, 400 let, to prosím vás nehraje téměř žádnou roli. Skutečnou roli hraje to, jestli ta univerzita se tváří, že za 20 let nejenom bude fungovat, ale bude nejlepší a bude progresivní. Lídr. Akademický, politický život je velmi, řekl bych, nepružný. Prosím vás, uvažujte ve chvíli, kdy budete mít volit své kandidáty do Senátu a ze Senátu děkany a rektory. Uvažujte o tom, že to musí být lídři. Se vším všudy. Nikoli v lidé se špičkovou akademickou kvalitou, ale musí to být lidé, kteří nesou tu vizi a kteří jsou schopni manažersky zpracovávat. Ukazatele kvality. Prosím vás, ukazatel kvality není opsaná diplomová práce. Abychom si rozuměli. Ukazatelem kvality je internacionalizace, hloubka vědeckého výzkumu, originalita vědeckého výzkumu a tady tyto parametry, které se měří prostřednictvím žebříčku a vědeckého výkonu instituce. My na Univerzitě Palackého, protože ji tady používám jako case study, máme tři vědecká centra, z nich všechna tři jsou součástí top 5 vědeckých center v České republice, což je naprosto mimořádný výkon a velmi si toho ceníme. Stojí to ale obrovskou práci, úsilí a musíte tam mít opravdu tu vizi a cíle vědomost a musíte vědět, že za 5-8 let tady tyto výsledky budou patrné. Pozice v žebříčcích. Žebříčky jsou někdy považovány za takovou jako možná až formalistní, kvalitativní záležitost. Ve skutečnosti je to ale tak, že skrze žebříčky jste nahlíženi už nyní i od těch uchazečů, především ale od zahraničních partnerů. A já velmi doporučuji, abyste se po těch žebříčcích, zvláště zahraničních, dívali, protože mají tendenci vnitřně stimulovat dění na vašich institucích. To znamená, vy se o něco snažíte, abyste postoupili v žebříčcích a tím proměňujete své vnitřní prostředí. My, abychom třeba něco takového udělali a podnikli, abychom se vylepšili v těch žebříčcích, tak nejenom, že jsme zvyšovali vědecký výkon, ale dokonce jsme uspořádali konferenci THE, která proběhla v Olomouci za opravdu velkého úsilí i finančních prostředků, ale zase jsme se díky tomu naučili know-how, které tam tudy protéká a od té doby víme mnohem lépe, jak se v těch žebříčcích orientovat a v podstatě mezi novými přistoupivšími zeměmi do EU jsme obsadili 10. místo, což nám udělalo velkou radost a hned se s tím dá jinak pracovat. Tak. Důležitý switch v hlavě každého, kdo pracuje na univerzitě. Jestli se přátelé, profesoři, docenti, odborní asistenti domnívají, že jsou na univerzitách kvůli tomu, aby dostávali granty, aby měli své akademické tituly, aby budovali své kariéry, tak by na to měli zapomenout. To je jedna z nejdůležitějších věcí, která se musí odehrát v hlavách nejenom učitelů a pedagogů, ale především, nebo hlavně souměrně administrativy. Univerzity jsou tady vedle výzkumu především a hlavně pro studenty. Zní to jako naprostá banalita, ale řada akademických funkcionářů už dávno buduje své kariéry a zapomněla na to, že student je ten koncový přijímatel a že na toho musí být soustředěna takřka veškerá jeho činnost. Dokonce i emocionálně by měl být takto naladěn, nikoliv jenom funkčně. My máme k dispozici nádherný kampus v Olomouci, 23 tisíc lidí, zástupců akademické obce na 100 tisíc obyvatel, z nás dělá v podstatě nejvíce studentské město v České republice. A směrem k tomu studentskému živlu se snažíme dělat obrovskou spoustu akcí právě ve smyslu toho obsahového marketingu, ale samozřejmě kvůli věci samotné. Jako obsahový marketing si to teprve a posteriori pojmenováváme a případně to dáváme do žádostí o granty, abychom ty věci měli teda nějak zafinancované.
Ku příkladu se snažíme prostřednictvím projektu Zaparkuj v Olomouci oživit letní kampus a letní parky a letní město. Také se snažíme velmi plnit třetí roli univerzity, zabýváme se udržitelnou mobilitou, společenská zodpovědnost je jedna z hlavních věcí, na kterou klademe důraz. Ostatně máme tam studentské spolky, které přímo tady toto mají v popisu činnosti, jako například udržitelný Palacký. Co se týká kulturních aktivit města, tak ty jsou dneska už z valné většiny tvořeny buď to absolventy nebo přímo studenty naší univerzity a ta naše podpora jde poměrně do hloubky, takže tam máme velké festivaly, které mají globální dosah, Akademia Film Olomouc specializovaný na vědecko-populární film, přehlídka animovaného filmu, na experimentální animaci, divadelní festivaly, majálesy, vše další. Zcela nezanedbatelnou záležitostí je nezbytná a nutná proměna studentského prostředí. Jestliže chceme konkurovat univerzitám ve Švédsku, v Dánsku, ve Švýcarsku, tak jsme museli udělat takový bolestný step a museli jsme vykázat dosavadní restaurace z našich prostorů, které vařily ty prapodivné omáčky s těmi knedlíky, a zasadili jsme do těch našich prostorů velmi moderní, velmi zmodernizované provozy kaváren třetí generace, kde samozřejmě jsou k dispozici veganské a jiné a veškeré další rybí produkty. Takže to je a samozřejmě s tím jde i proměna mens a kolejí. A museli jsme to udělat, protože bez tady toho image té instituce prostě neproměníte. 52 studentských organizací se může zdát mnoho a může se to zdát jako problematický moment. Skutečnost je taková, že když 52 studentských organizací zapojíte do fungování univerzity, dáte jim k dispozici hub a klíčky od něj, svěříte jim nějakou důvěru, tak vám můžu garantovat, že jméno vaší instituce budou šířit mnohem efektivněji než jakákoliv offline nebo online reklama. V neposlední řadě jsme zřídili nadační fond, kde žádáme komerční partnery o finanční prostředky v úrovni v podstatě milionů korun a povedlo se nám subvencovat vlastně juniorský studentský výzkum způsobem, který je poměrně nebývalý. Ti studenti nemusí vyplňovat takřka žádnou administrativu. Napíšou na jednu A4, jak by měl vypadat jejich projekt, dostanou cash peníze, a dál je nevidíme, až následně se s nimi pracuje ve formě follow-upu, až když mají ten projekt zpracovaný, tak je formou pečakuča najc, učíme ten projekt odprezentovat a seznamujeme je třeba s komerčními partnery. Kariérní centrum, velmi důležitá věc. Každý, kdo studuje na univerzitě, by měl mít oporu v tom, jak se setkávat s komerční oblastí, měl by už během studia mít poněkud jasněji v tom, kam budou jeho kroky směřovat po absolutoriu. A k tomu se váže jedna velmi důležitá, možná úplně nejdůležitější věc. Jestli někdo nese word of mouth, tak jsou to ti, kteří z vaší institucí již mají zkušenost, to znamená absolventi. S absolventy musíte pracovat nikoliv tak, že z nich dostáváte finanční prostředky na nějaké vaše aktivity. Musí to být naopak. Vy do nich musíte investovat, celá léta musíte vypracovávat program pro absolventy, aby pro ně byl atraktivní, musí tam být přednášky, musíte zabezpečit nějaké sociální setkávání, které se nám povedlo dokonce jako rekordní v úrovni České republiky. Když někteří nebyli v Olomouci, tak jsme za nimi jeli do Prahy a měli jsme v Praze na lodi velké setkání přímo na Vltavě. Takže opravdu jako doporučuji pracovat s absolventy, protože ti vám veškerou energii mnohonásobně vrátí. No a tady vedle těch oficiálních a vznešených záležitostí doporučuji ještě jednu věc. Sestupovat za studenty i do nejhlubšího undergroundu. Jít s nima na panáka, nebát se zjistit, jaká je jejich reálná životní situace, jak reálně uvažují, jak uvažují a jak mluví ve chvíli, kdy za sebou mají pár relaxantů, protože tam se dozvíte o jejich životě a o jejich představách, o vaší instituci mnohem víc než třeba na promocích. Co se týká reálného marketingu, české i slovenské univerzity jsou většinově někde v 80. a 90. letech.
Jestliže nebudete mít jednotný vizuální styl, nemáte jak budovat brand, to prostě nejde. Takže jednotný vizuální styl je naprostý základ brandu. Vřele doporučuji, jestliže budete ten jednotný vizuální styl uplatňovat v rámci třeba merchandisingu, nedělejte věci špatně, nekupujte levné produkty, kupujte jenom ty, které mají nějaký příběh, které skutečně něco znamenají, jinak zmnožujete odpad na planetě, nic jiného se neděje, takže kvalita musí vítězit i tady v těchto drobnostech. My máme takový obchod, kde prakticky každý item je součástí nějakého absolventského příběhu, je nějak navázán na naši školu. Komunikace, to už je jenom poslední slide, který musím zdůraznit. Pracujte velmi aktivně se sociálními sítěmi. Dnes náš pan rektor na třikrát odpovídal, když tam někdo někoho vyzýval, jestli nemá peníze na půjčení pro nějakou starou stařenku bezmocnou, tak pan rektor tam dneska odpovídal, že ano, že teda se mají studenti stavit na rektorátu, že něco dá. Tady toto, a takto si představuju komunikaci se studentskou obcí, je úplně jiná, je velmi neoficiální, je komplexní, že nevyužívá jenom těch oficiálních kanálů, ale vstupuje i to vedení univerzity, kamkoliv je nezbytně nutné. A teď poslední věc, jak se nám vlastně dařilo v době totálního populačního poklesu zvyšovat počty slovenských studentů, kteří přijížděli na naši univerzitu a zůstávají v Olomouci. Vidíte, že těch 14% v době, kdy o 20%, o 15% poklesl populační ročník, tak my jsme naopak o 14% zvedli vlastně podíl slovenských studentů. Myslím si, že to je docela úspěch a já opravdu očekávám, že po dnešku budete-li všichni spolehlivě šířit jméno Univerzity Palackého, tak po dnešku dojde zhruba tady k této zlomové situaci. Já vám za to předem děkuji.